Je správný, přesně tak. Teď. Dobře, dobře. Pojď, Honzo, pojď! Dves, hele, zase stojí ten pochod, vole. Ten mi furt bude sem líst, ty vole. Zase to neřeší tady, ty vole. Pojď, Filipe, pojď! Žulo! Nemůžou. Dobře, dobře! To bylo v obráceně. Zpátky, zpátky! A jdeme, pojď Niku, pojď! Tohle píská, ale ty vole. Pojď, pojď! Dobře, dobře! Pojď do něj, pojď! To je ono, to je ono! Pěkně, Niku, dobře, Niku, výborně. Klidu, klidu. Vidím, už nemůžou, no. Jedeme, Slavie, jedeme! Dobře, Bobe! Jdi, Davide, jdi! Pojď, Davide! Dobře! Klidu, klidu, klidu! Pojď, Honzíku, pojď! Pojď, Fildo! Dobře!
Dobře, Ondro! Jo! Pojď, jdeme, kluci, jdeme! Výborně, výborně! To není možný, ty vole, co pískáš furt! Aby nespěchali. Peťa, víš? A co sklidněj, to je ono. Pojď, Ondříku, pojď! Dobře, v klidu, Ondro, v klidu! Ty vole! Škoda, víš? Ty vole. Pěkně tam. Nebezpečný vždycky o ten maňták, tyhle. Ale ani Šimon, víš co, víc se vydají hrozně.